Evangelický kostel v Lučíně se opět stal místem pohody a zábavy. Básničky v nářečí zde totiž přednesla paní Šlosárková při tradičním pohodovém večeru. Známá spisovatelka a básnířka vždy do prostor kostela přiláká mnoho nadšených posluchačů. Stejně tomu bylo i při tomto setkání. Jsem ráda, když je plno tady, protože jsem přesvědčena, že to přijdou lidi, kteří tomu hoví. Že to nepřijde člověk, který třeba to nářečí nemá rád nebo mu nerozumí, nepřijde. A časem si na to zvykli už všichni a nesetkala jsem se s tím, že by třeba tomu nerozuměli nebo tak. Na předchozí večery si paní Šlosárková připravovala různá témata. Nyní tomu však bylo jinak. Přemýšlela jsem, že to bude o draní peří, o Velikonocích, o jaru třeba. Ale já pak v těch knížkách hledám a ztratím strašně moc času, takže jsem od toho upustila. Jako vždy, tak i v únorovém setkání se představila cymbálovka. V dalším doprovodném programu pohodového odpoledne vystoupila flétnistka Daniela Drobíková a děti ze základní školy Rovniny. Na další pohodový večer plný zábavy a vtipu se můžete těšit za 3 měsíce opět v evangelickém kostele v Hlučíně. Z Hlučína Simona Janíková.